Prší zim. To je pro mě hrozně složitá otázka, protože zatím není úplně nějaký cíl, ale určitě mi to dává svobodu a dostat se vlastně z toho městského spěchu a nátlaku někam do přírody na motorce je pro mě strašný relax. Vím, že na té motorce dokážu úplně vypnout a soustředit se jenom na tu jízdu. Že když vyjedu, tak opravdu se stávám součástí té přírody a toho všeho okolo. A to se mi líbí a to mám ráda na tom. Pociťuju absolutní klid. Je to stav, kdy jsem jako čistý nepopsaný papír a začnu psát svůj příběh v tu chvíli, kdy na tu motorku sednu. Dřív jsem strach měla z toho samotného stroje velkého, ale teď už ho nemám. O to víc cítím respekt, protože když na té motorce nemáš respekt, tak se ti to většinou vymstí a ta motorka tě potrestá.